alegorické vozy, duhové vlajky, hudba různých žánrů a dobrá nálada. To byl průvod hrdosti gayů, leseb, bisexuálů a trans lidí, který se prošel metropolí v rámci festivalu Prague Pride. Hlavním tématem letošního Prague Pride festivalu je rodina a my jsme chtěli upozornit především na rodiny, ve kterých gayové, lesby, bisexuální a transgender lidi vyrůstají, ve kterých žijí, protože je pro nás velmi důležité to, když nás naše vlastní rodina přijme. Tak samozřejmě já bych ráda chtěla mít sama jako rodinu, takže moje babička, moje maminka, takže určitě proto jsem tady. A proč jsme přišli? No, že chceme samozřejmě přispět k tomu, aby lidé přestali na nás koukat nějakým způsobem jinak, než na to, že jsme úplně normální. No, já jsem tady poprvé, tady s kamarádkou a je to super. Nejsem homosexuál, ale chci tuhle tu věc prostě podpořit, stejně jako jejich kampaň za stejnopohlavní sňatky. Myslím si, že to do evropské země 21. století prostě patří. Já jsem rozhodně pro, aby mohli homosexuálové adoptovat děti, aby se mohli brát a prostě aby měli úplně stejný práva jako většinová společnost. Na bezpečnost akce dohlížela i letos policie. Ta například v některých místech metropole omezila provoz aut i tramvají. Co se týče bezpečnosti, tak policie zatím žádný problémy nehlásí. Myslím, že organizátoři spolupracovali s policií tak, aby všechno proběhlo v pořádku. Tohle ten průvod je důkazem, že síla je v pestrosti a že se můžou na jednom místě potkat lidé s různou sexuální orientací. Účastníci vyrazili společně z Václavského náměstí na Pražskou Letnou, kde na ně čekal bohatý doprovodný program. Natálie Forsterová, Televize Praha.